spatříme pěkně zostra na Drákulově hradu bránu. Tedy ve skutečnosti na něm Drákula neboli Vlad III. Cepeš dohromady možná pobyl pár dní a nocí, ale domov knižního upíra Drákuly byl silně inspirován právě tímto hradem. Hrad Bran se nachází 30 km od Brašova, postaven byl ve 14. století a je jednou z nejznámějších a nejnavštěvovanějších rumunských památek. Přestože se v něm zdržíte možná stejně dlouho, jako kdysi obávaný Vlad Napichovač, za návštěvu určitě stojí. Další nádhernou stavbou je zámek Peleš a hrad Pelisor. Jeden stojí vedle druhého nedaleko města Sinája. Zámek nechal postavit král Karel I. v bavorském stylu a zajímavé je, že se na práci podíleli čeští architekti Beniš a Liman. Nedaleko od Brašova se nachází kaňon Sapteskary, který protíná několik vodopádů. Cestou k nim se pěkně projdete, ale námaha za to stojí. Dolů se pak lze dostat i takto. Od prvních okamžiků v Rumunsku jsme usilovně pátrali po medvědech. Naše úsilí však často končilo právě touto stopou. Bude medvědí hovno. Na chvíli jsme tedy pustili medvědy z hlavy a rozhodli se užít si hučících vodopádů. Po celém dni za volantem nebo chozením po zámcích to byl úžasný relax. Pozdní odpoledne a hlavně večer patřil Brašovu a také ochutnávání místních specialit. Brašov je 300 000 město s krásným historickým jádrem a velmi příjemnou atmosférou. Tomu značně přispívá i řada hospůdek a restaurací. Náš další cíl byl solný důl Salina Turda. Ten se nachází zhruba 250 km od Brašova, ale většina cesty vede po okreskách a cesta tak trvá skoro 4 hodiny. Salina Turda, solný důl, kde se sůl těžila od 11. století, dnes největší důlní muzeum na světě. Dolů jede i výtah, ale to by bylo až příliš snadné. Více než 100 metrů pod zemí se nachází důlní jezero, po kterém se můžete projet i v lodičkách. Tohle místo v Rumunsku rozhodně nevynechejte. Takové opravdu nikde jinde na světě neuvidíte. Snad tedy možná kromě polské Věličky. Po podzemní plavbě nás čekal další přesun. Jeho náročnost zmírňoval komfort dáče Duster. Myšlenka na další cíl výpravy. Hrad Kolvín. Jestliže Vlad Drákula, zvaný Cepeš, což znamená Napichovač, strávil v hradu Bran co pár dní, pak tady pobýval výrazně déle. Tehdy jako chráněnec uherského vládce Jánoše Huňadyho. Samotný hrad vypadá nádherně, ale okolí hradu už taková sláva není.
Přesto všechno i toto místo stojí za návštěvu. Dvojnásobně to pak platí pro ty, kteří rádi fotí. Noční Hunedoara žije podobně jako Brašov. Na rozdíl od něj ale není vystavená v historickém stylu. Převládá totalitní architektura, kde výrazně dominuje panelový dům, čeho si můžete všimnout i zde. Zvlášť pokud se místo středu obrazovky zaměříte na její boky. Pozdě v noci jsem se už osamocen a ještě jednou vypravil k hradu, abych nasál jeho atmosféru a také plechovkové pivo, které jsem měl sebou. Zatímco jsem fotil a točil hrad, v našem nedalekém apartmánu se zjevil sám Napichovač. Po náročné noci jsme opět osedlali vlajkovou loď rumunského automobilového průmyslu a vyrazili vstříc Bukurešti. Nejdříve jsme smočili nohu v jezeře Cincis, následně si prošli historické město Sibiu, kde jsme se i výborně naobědvali. A následoval sen každého motoristy. DN7C, neboli Transfagration Road, nazývaná též cestou světa. Často se oplatí zastavit na jednom z mnoha odpočívadel a projít se po okolí nebo se jen pokochat výhledem na klikatící se silnici. Nutno říct, že nedaleko od silnice se nachází zřícenina hradu Poenary, což byl hlavní hrad Vlada Napichovače. Z hradu se zachovaly i vinou zemětřesení hlavně obvodové zdi, ale několik obětí naražených na kůl je před ním možné vidět dodnes. My jsme ho bohužel navštívit nestihli, ale pokud pojedete kolem, neváhejte. Hlavně tady blíž k přírodě jsme opět zaměřili svou pozornost na lov medvědů. A tentokrát nás stopy zavedly mnohem dále než tehdy v Sapteskari. Nedostatkem medvědů Rumunsko opravdu netrpí, jen je třeba umět hledat. Takže to musel taky nějaký hotel, tamhle ta Dunária, podívej se, ale máš tady třískaný nebydlení, tam rostou stromy. Pokud hrady a medvědi působí romanticky, pak Bukurešť lehce depresivně. Ale ne vše je nutně špatně. Odvážili jsme se v noci vyjít z hostelu a nejenže nás nikdo nezabil, dokonce jsme se i skvěle najedli. Ne všichni ale zřejmě měli takové štěstí. Pokud jsou místa, která se dají označit jako kontrastní, pak je to zřejmě i toto. To trošku vypadá jako normální město. Trošku.
I v Bukurešti se rozmáhá tento známý nešvar. Parkování před vraty. A tady můžeme vidět Ceausescův palác. Ceausescu je tento pán, vládce Rumunska od roku 65 do roku 89. Kromě stavby tohoto paláce proslul i odmítáním invaze vojsk Varšavské smlouvy do Československa. Jako každý vládce nakonec skončil násilnou smrtí. Po vydatném obědě přišlo to, co nutně přijít muselo. Rozehnali jsme volby. A toto je místo, kde se rumunské holky chodí fotit na Instagram. Strávili jsme tady hodně času. Metro v Bukurešti zaujme na první pohled. Pro nás nezvyklé hlavně s úpravou, která je průchozí od začátku do konce a v zatáčkách se krásně vlní. A to je asi tak vše, co jsme k Rumunsku chtěli říct. Pokud se tam vypravíte, rozhodně neuděláte chybu a přivezete si spoustu vlastních a krásných zážitků.